Ahoj. A dneska mám velký téma, obrovský, který se na nás valí ze všech stran a má různá uchopení. A já budu dneska trošku v rozporu, pravděpodobně s velkou částí učení, který mluví právě o egu a o tom, jak s ním pracovat. Já to vnímám jinak. Tak pokud vás zajímá, jak se dá na ego nahlížet jinak, jak se dá využít toho, že ho vůbec máme, tak jste tady správně a poslouchejte dál. Jsem Tereza Kramerová, průvodkyně pokrajně mysli a učím lidi pracovat s jejich myslí tak, aby ona sloužila jim a ne o ním jí. A ego je právě toho velikou součástí. To, co vnímám z různých ezoterických škol, tak tam je učení o tom, že ego je třeba rozpustit, že je třeba převzít otěže, aby ego nevládlo a že je to zlo, že je špatný, že z nás vytahuje ty špatné stránky a že je potřeba nějakým způsobem ho jako zlikvidovat, jo. A já s tím úplně nesouhlasím. Částečně jo, ale já vidím, že tam ještě předtím je velký, důležitý, zásadní krok, který když neuděláme, tak mineme úplně to důležitý učení, kvůli kterému jsme sem prošli. A tím je, že můj oblíbený mystik Eduard Tomáš říká, ego je božské podstaty jako všechno ostatní. A toho já se držím a to mě nasměrovalo na tu cestu nebo na ten způsob uvažování o egu, jaký právě mám. A to sice, že ego je tady proto, aby nás učila. Včera jsem byla na přednášce amazonského šamana, který právě dostal tuto otázku, co ego. A on říká, je to náš velký učitel a přesně tak ho vnímám já. Protože pokud chceme to ego zlikvidovat, tak to znamená, že jsme v nepřijetí. Pokud chceme ego rozpustit a vnímáme ho jako zlo, tak jsme v nepřijetí. A každý nepřijetí vždycky pramení nebo způsobuje protitlak a nějakou další jako vlnu, která tlačí proti a vede nás k tomu, abychom přijali. A já jsem přesvědčená o tom, že v 2. tisíciletí, v roce 2018, který začíná 2, už máme mít to ego nějakým způsobem zpracovaný, ale to neznamená potlačený. A často právě v těch ezoterických kruzích dochází k tomu, že se ego potlačuje, démonizuje a že se z něj dělá velký strašák a vlastně je to i taková jako poznámka, jo, ty máš velký ego, nebo prostě ten člověk, ten tvoří z ega. A bere se to jako veliký mínus. Já tomu rozumím, proč. Ale teď vám tady řeknu, proč si myslím, že je dobrý na to nahlížet ještě z jiného úhlu pohledu a s tím egem se zkamarádit. Já sama jsem prošla nedávno si před měsícem velkou zkušeností, kde jsem plně se spřátelila s mým drakem a součástí toho právě bylo přijetí ega. A měla jsem tam své stíny, to ego také nese, samozřejmě jistá omezení, protože ego je o já chci, já potřebuju a už nekouká ven, co je dobré pro celek, co je potřeba, aby bylo v souladu, v harmonii v té naší společnosti, ale je velmi egoistický, sobecký, egoistický, že to jako vypovídá o lecčems. A ono je docela trendy to ego potlačovat, a dělat, že ho nemáme, nebo ho nějakým způsobem eliminovat. A právě na mě čekala ta chvíle, kdy jsem musela pochopit, že až když ho přijmu úplně 100% a zamiluju se do něj, tak jako jsem se zamilovala do svého draka, takhle jsem ho objela a potulila jsem se a řekla, teď já tě miluju, díky tobě tady jsem, díky tobě můžu se projevovat, vnímám ostatní lidi, díky tobě tvořím, seš v jistých momentech mého života mým motorem a důležitý je, abych o tobě věděla a nedávala ti do ruky volant mého života, ale věděla, že tě tady mám a že ty mě sloužíš, že jsi tady pro mě, ty moje ego. A když jsem tohleto procítila, nebyl to mentální proces, ale proces tady v hrudi, vnitru, kdy jsem to ego objala a přijala, tak tehdy došlo k integraci, kdy se ze mě stala celistvá bytost a prožila jsem si nesmírnou, vesmírnou lásku, prožila jsem ten oceán lásky, z kterého všichni vycházíme a to byl zážitek obrovský, opravdu, kdy jsem jenom brečela dojetím a štěstím nad tím, jak na nádherné planetě jsme a jakou máme příležitost se tady učit a jak je to jedinečný a mimořádný a jak jsme požehnaný tím, že jsme tady právě v tuhle chvíli, tady a teď. Ale právě, že to šlo přes to, že jsem s tím egem musela přestat bojovat a přestat se za něj stydět a přijmout ho. A to je právě ta moje výzva, kdy si my můžeme uvědomit, že ego je nástroj,
jak se učíme, tak jako děti nejdřív říkají já a řešejí, když dostanou prostě pytlíček bonbonku, tak je nejdřív, aby se najedli oni a pak se teprve rozdělej, pokud vůbec, že jo, tak my se taky učíme nejdřív poznat, co my potřebujeme, svoje potřeby dosytit, abychom se následně mohli dělit. Ale to já musí být jako najedený, jo, a co můžeme udělat, je to, že ne, že budeme říkat, aha, moje ego chce tohle, tak já tady teďko budu se chovat takhle a budu kašlat na to, co si myslí ostatní a co oni chtějí, protože já jsem tady kvůli sobě. To je nějaká forma sobectví a tím se nemusíme úplně zabývat. Pokud nám to není vlastní, tak není třeba nic takového do našeho života aplikovat. Ale můžeme udělat to, že se s tím egem skamarádíme a pochopíme, po čem touží, po čem prahne, co potřebuje. A v tu chvíli máme k dispozici celý arzenál možností, jak tyto potřeby nasytit tak, aby ego zůstalo naším kamarádem, aby bylo tím roztomeným chundelatým pejskem, s kterým si můžeme hrát a s kterým si můžeme chodit na procházky a dovádět spolu a poznávat se a poznávat svět. A to znamená, že my to řešení, nebo to, co to ego po čem touží, jestli to pozornost, láska, uznání, tak my mu to nabídneme sami ze sebe. Jo, rozumíte tomu, že tehdy je to ego destruktivní, když tohle to vyžaduje po okolí a není tam sebereflexe. Není tam ten nadhled, ale opravdu to ego velí, drží volant a jede tím prostě tím bagrem, nebo bagra si nemá volant, že jo, tak jede prostě nějakým tím autobusem a jako valí to tam, nehledě na to, co se děje v okolí. Tohle se nám nelíbí, na tom se shodneme, že jo. Ale když já to ego poznám a vím, po čem touží, tak já mu to můžu dát. A tohle to já pravidelně používám, když třeba jsem v nějaké společnosti a najednou mám chuť jako jo, tak teď bych si tady jako zazářila, teď bych si jako sklidila nějaký obdiv, tak si říká, aha, super, egoušek tady jako vyskočil a tak ho pohladím a řeknu, jasně, tak jako chceš být vidět v pohodě, to víš, jo, já tě vidím, jsi pro mě důležitý, vnímám tě, jo, vidím, jak jsi úžasný, skvělý, prima, tak se jako sklidníme, jo, hezky si tady vedle mě sedni a budeme zase chvilku koukat. A dojde k tomu, že vlastně nedojde vůbec k té akci, ke který mě ono popouzí, jo, nebo vybízí. Ne vždycky si toho samozřejmě všimnu, jsme lidi, jo, ale mám pocit, že ve většině času, jo, že ho poměrně hezky cítím a můžu dojít k tomu, že si s ním pohraju a že není tam ta potřeba ho likvidovat, jít do té destrukce nebo ho to ego odtlačovat, snažit se ho nějakým způsobem zbavit, ale naopak, že jsme přátelé a že dochází k takové pěkné koalici a spolupráci, kdy ono mě ukazuje nějaké mé nespracované bolízky nebo to, kde nejsem dosycená a já se potom můžu dosytit sama sebou. Přijde mi to fajn a je to krásný způsob duchovního zrání a rozvoje, když to za ego začneme vnímat a cítit, abychom ho mohli potom tímto způsobem zahojit, vyléčit, doplnit a být tak celiství. A vnímám, že tohle je způsob, jistá taková, řekněme, další brána na cestě sebelásky, skrz kterou neprojdeme, pokud to ego odmítáme. Jo, jak jsem řekla na začátku, pokud je tam odmítnutí, tak to vytváří protitlak a v odmítnutí s tím se nedá pracovat. To je, když odmítnu své ego, tak ho zamknu někam do sklepa, dám tam na to velký řetěz a nemůžu s ním pracovat, protože je zamčený ve sklepě. Ale když ho přijmu, řeknu, aha, tak to seš ty, tak takovýhle máš touhy, tohle potřebuješ a začnu si s ním povídat, tak už tam je najednou příležitost ho kultivovat. A vzít si z něj to dobrý, nechat se tím egem, řekněme, proškolit a pochopit, o co mi jde, mě jako té bytosti, té osobnosti, aby potom ta duše mohla skrze něj zářit a nebyla tím egem jako tak formovaná a osekaná jako nějaká bonzaj. Rozumíte mi? Jo, já nevím, jestli jsem úplně srozumitelná, ale pro mě tohle je hodně důležitý a opravdu bych ráda, aby ten vzkaz, že ego je božské podstaty, stejně tak jako všechno ostatní a je to náš kamarád, zrovna tak jako třeba strachy, tak aby tohle bylo slyšeno, protože si myslím, že se hodně lidem může ulevit a že když přestane tam být ta touha to odtlačit pryč, tak najednou ta energie, kterou jsme měli vyčleněnou na boj, je nám k dispozici. A můžeme ji použít právě na dosycení. To je nádherný proces, kdy hojíme sami sebe zevnitř. A ano, potom dochází k rozpuštění ega.
ale to je daleko. Tam většina z nás nejsme a až tam budeme, tak nebudeme potřebovat žádný takovýhle videa. Ono se to bude dít, protože už budeme v kontaktu s jednotou a už budeme cítit, jak se stáváme vším a vše se stává námi a tam to ego odpadne úplně prostě jako zralý jablíčko ze stromu a není třeba to řešit. Toto je proces nějaký, ke který se nedá vydupat, nedá se vychtít, ale je to součást uvědomění bytosti sebe sama. Je to krásný a potom ten člověk už se vrátí vždycky navždy proměněn a už to ego vidí a vidí ho takový maličký, takovou figurku roztomilou, může na ní koukat se soucitem, nebo takhle aspoň to vnímám já. Takže to je ono. Takhle to je ode mě vše. Zatím mi tady nepíšete žádný dotazy. Tady je velmi zajímavé další téma pro mě k zamyšlení, mi píše Eliška. Kdyby vás něco zajímalo k tomu, tak jak to vnímám, já vím, že tohle je můj osobní pohled, že to s váma nemusí rezonovat, nebo možná může, možná si z toho vezmete jednu myšlenku, to je v pořádku. A kdybyste ještě měli nějaký dotazy k tomu, tak mi napište do komentářů, já se na to mrknu a pokud budu vědět, ráda odpovím. Takže vás zdravím, přeju vám krásný den v souladu s vaším egem, aby i vaše ego, které je božské podstaty, bylo spokojené, uchlácholené, najedené, opečované, mělo ostříhaný nechtíky, učesaný vlásky, cítilo se s vámi dobře, abyste věděli, že vy jste ten, kdo řídí tenhle život. Tak se mějte krásně a zdraví Tereza. Pa, pa.